Já jsem sestřička. Jak se napaluje, ne? Tady je doktorka. Tady je hůlí v pracovní době, ne? Půj tak se. Bože, touží. A teď to bude. To může dovolit. Jo, jste napaluje. To nevidíte. Prcí. No. Ty mají hádku, ty mají hádku. Baka na to, já to vyjezdím. Ne, ale opravdu ceníte si. Jo, tak jsou vidět pusinu. Ano, ano, dneskáme cení si ju. Tak, výborně, ale musíte to ještě, pane, tady. No, vykoupí, pane, ne, no, já tam zaplatí. Ne, tady se tady se mnou. To je ne, to vás no. Tam no, to je pacité, pacité. Napíkneme do psí. Takže to měříme dělanou takhle. Jasně, já to tady odstupím. Čím víc lidí se bude chodit, tím ta kulička nebude tuhnout. Ne, proto nevíme ten průměr. Tak, teď to poteče pořádně. Má teplotu, nejvíce ne. Je už je zdravý jako řípa. Vyjedeme odpoledne ještě. Dala bych ještě jednu. Dobře. Ještě jednu. Jo. To jste koukal na ordinaci, ne? Dobrý. Dobrý. Jak prosíte? Já to přiznám. A nikoho to nezajímá, víš? Oni to všichni vědí.